Dobrý den, ahoj. Já se jmenuji Lukáš, jsem z Nového Boru, je mi 25 let. A vzhledem k tomu, že příští víkend u nás má v takovém malinkém městečku má koncert kapela Ortel, která je probíraná médii a že jsou to náckové a xenofobové a nevím co všechno, tak jsem se na to zaměřil. Poslechl jsem si většinu tvorby, poslechl jsem si rozhovory, či už teda v rádiu nebo přečetl na články. A dospěl jsem k mnoha docela zajímavým věcem, protože já když jsem si koupil stupenku, vyfotil jsem ji, dal jsem ji na svůj Facebook, který je v popisku videa, tak najednou hrozně lidí mi začal psát, ať tam nechodím, že já takovej nejsem a že vlastně proč bych je měl podporovat, že jsou to rasisti, že jsou to lidi, kteří prostě hajlujou a já nevím co všechno. Tak říkám to jako asi ne, já jsem znal asi dvě alba od nich, v tu chvíli jsem si kupoval tu stupenku a většina věcí prostě mimo nějakých trošku vulgárních nadávek na, ať už to bylo, dám příklad třeba na Vietnamce, že jim říkali větve a takovýhle věci, tam jako nic rasistického jsem neviděl. Tak říkám, tak si to poslechnu všechno, celý prostě komplet na to, prostě poslal jsem si celou tu diskografii, včetně tý náckovský kapely Konflikt 88 a tak dále, která už je teda hrozně dávno. A ve spojení s rozhovorama, co vlastně Tomáš Ortel dával k dispozici, ať už to bylo na rádiu Petrorocker nebo jiných, tak kde vlastně vysvětloval většinu věcí, jak jsou myšlený, tak jsem dospěl k tomu, že hrozně moc lidí, kteří tady to odsuzují, kteří je prostě nazývají takhle, jak je nazývají, jsou prostě buď jenom hloupí, anebo prostě neviděj nebo neví ten záměr, co tam je zatím. Tak jsem se rozhodl, že vám to všechno ukážu. Ať už na příkladech, nebo s mým osobním názorem. Ačkoliv teda samozřejmě s tou kapelou sympatizuju, tak se budu snažit být objektivní, budu se snažit být informovaný, budu se snažit prostě odhalit to, co tam zatím je. Tak jdem na to. První věc, co bych tomu rád řekl, nebo uvedl na pravou míru, je ta, že v písničce, nebo v té nejznámější písničce, kterou všichni známe, to je Mešita, zpívá, nebo je část textu, kde vlastně vykřikne, řeknu jen pár vět, nechci multikulty svět. Řeknu jen pár vět, nechci multikulty svět. Jenže za tou větou není tečka, ale čárka, takže ta věta pokračuje. Kde nenávist je cnost a vražda poslušnost, kde ukamenujou, klidně ženu tvou. A v tom případě to znamená, nechci multikulty svět, kde nenávist je cnost a vražda poslušnost. Jo, tím pádem to dostává úplně něco jiného. A vlastně otočí to ten záměr vlastně multikulturalismu nebo prostě z nenávisti proti rasám je vlastně jenom nenávist proti násilí, což asi by mělo být správný, že by vlastně nikdo by neměl podporovat násilí a takovýhle věci. Tak to už je první věc, která jakoby mě docela zaujala, že vlastně všude v novinách nebo článcích prostě bylo tohle je rasista, on nemá rád, já nevím, Vietnamce a islámisty, já nevím co všechno. A najednou vlastně on takovýho detailu, který vlastně tečka nebo čárka, si tam nikdo nevšiml nebo prostě to. A rázem to dělo udělalo úplně něco jiného. Významově. Ono je to, mají to i na svých oficiálních stránkách, kde jsou texty, tak opravdu tam ta čárka je. Dám, když tak vložím fotku. A tím pádem to dostalo vlastně úplně něco jiného. Takže to je první věc, kterou jakoby v té nejznámější písničce, no momentálně asi nejznámější, je dobrý uvést na pravou míru. A další určitě budou, nebo jsou, podíváme se na ně. Další věcí, která se hodně povídá nebo píše,
je o tom, že kapela Ortel prý podněcuje k násilí. Zejména teda v písničce Defenestrace. Budoucnost, já vidím temně, vyházíme je! Rozkradače české země, vyházíme je! Zhynebanské arogance, vyházíme je! Poslední to naše šance, vyházíme je! Budoucnost, já vidím temně, vyházíme je! No ono jako, když si pustíte písničku, tak když si pustíte písničku Sebevražda a budete se divit o tom, že se tam zpívá o sebevraždě. Určitě všichni víme, co znamená slovo defenestrace, tak je asi jasný, že to. Na druhou stranu ten klip a ta písnička je udělaná tak dobře, že je to víceméně myšlený jako pouza. Každý asi ví, že to prostě nejde udělat úplně doslova. Ale přesto prostě jedou ty články jeden za sebou, našel jsem jich asi 20. Jo, prostě nepochopím to. A ono taky možná ruku na srdce, koho z nás ta defenestrace ještě nikdy nenapadla, že jo. Asi se teď všichni ptáte, co vlastně tímhle videem chci říct. Chtěl jsem jenom ukázat, že ne všechno je vždycky takový, jaký je to na první pohled nebo na první poslech. Já neříkám, že kapela Ortel je nejlepší na světě. Neříkám ani, že by jí měli poslouchat všichni. Já jsem tím chtěl jenom ukázat, že občas není tak špatný v sobě probudit toho správného Čecha, toho ducha Žižky a takovýhle hrdinu. A zkusit vás donutit k tomu, abyste se nad tím trošku zamysleli. Ono vždycky v každém systému, který tady byl, ať to byl socialismus, kapitalismus a tak dále, vždycky v každý vládě by měl znít nějaký kritický hlas, který kritizuje. Nebo ukazuje na to, co je na tom špatně. Vždycky tomu tak bylo a myslím, že tomu vždycky i tak bude. Vemte si třeba Karla Kryla, který skládal písničky proti socialismu a najednou prostě po x letech se ukázalo, že on měl pravdu, že vlastně on je hrdina. Ale ukázalo se to po letech. Co my víme, co bude za pár let. Tak jo, díky moc, že jsem to dokoukal až sem. Děkuju kapele Ortel, která mi sem posloužila videama a vlastně inspirací pro tohle video. Tak jo, mějte se fajn, poslouchejte, co se vám líbí. Co vás dělá šťastnýma, co vám dá myšlenku, co vám dá důvod zamyšlení. A my se uvidíme 30. září tady v Novém Boru, Crystal Bohemia. Ahoj. Násilníci a vraze, zůstaň mým domovem, bez bojů.